Tak ešte jednou. Tak ja asi na úvod poděkuju moderátorům, řekli autorka blogu Zápisník alkoholičky, abych to řekla úplně přesně, ale k blogu se dostaneme později. Dáme si malou anketku na začátek. Já vás poprosím, já vím, že jste skoro všichni drželi něco v ruce, ale tak si to když tak odložte. A postavte se prosím ti z vás, kdo jednou až dvakrát do měsíce jste zvyklí chodit s kamarádem, kamarádkou na víno. Nebo na pivo, to je jedno. To vás zůstalo docela dost sedět, to jsem až překvapená. Tak zůstaňte stát, prosím. Vy, co jste stáli, zůstaňte stát. A sednou si ti, kteří nepijí doma. A teď si sednou ti, kteří nepijí pravidelně doma, jenom nárazově. Tak to je docela dobrý, to tady budete možná trošku vědět, o čem mluvím ve svých začátcích. Už si můžete sednout, ano. U mě to pití taky nezačínalo jinak, než nějakým pravidelným popíjením. Zapíte to, to je důležitý. Než nějakým pravidelným popíjením doma začínalo to skleničkou dvěma po narození dcery. Jsem nějak prostě, ne z nudy, ale úplně jsem nezvládla nastalou životní situaci a večer jsem si prostě sedla a začala jsem pít, jak říkám, sklenička dvě. Rychle to narůstalo do láhve, litru a půl. Ale dařilo se mi to docela furt tak jako držet, ne pod kontrolou, to jsem si myslela já, že to mám pod kontrolou, ale okolí rychle začalo reagovat na to, že to pod kontrolou nemám, což u mě díky bohu, možná jinak bych tady dneska nestála a neměla za sebou úspěšně absolvovanou léčbu. Ale rychle se začínaly dostavovat takové pocity moje, co se to vlastně děje. Jak to, že když jsem na mateřský a jsem vlastně, bych měla být ve svém nejspokojenějším období, tak radši večer sedám a tu flašku si otvírám. U mě opravdu ta sociální izolace, která na té rodičovské nastala, byla prostě enormní. Nějak jsem se vůbec přesto nedokázala přenést, ale nejsem v tom jako jediná. Bohužel pití je u matek na rodičovský v dnešní době docela rozšířený trend. Tahle fotka je asi dost výstižná, je na ní moje dcera a já. A hodně lidí se mě teď zpětně ptá, jak je možný, že jsem nebyla schopná upřednostnit tu dceru. A ta flaška pro mě byla důležitější. Samozřejmě pro mě nebyla důležitější, ale nevím, jestli někdo z vás má zkušenost se závislostí na alkoholu, ale to už není o tom, jak se rozhodnete vy sami. Já bych se mohla tisíckrát rozhodovat a rozhodovala jsem se. A bohužel té flašce jsem dávala přednost tuhle dobu, možná i proto, že jsem to ještě jako takový problém neviděla. Snažila jsem se s tím nějak pracovat nebo možná si nalhávat, že to všechno zvládnu a že to problém není. Ale samozřejmě už byly takové situace, kdy jsem stála na takových křižovatkách a snažila se si najít nějakou cestu, nějaký únik, možná vzhledem k tématu nějaký okno z toho, co se dělo. A dařilo se mi to chvílema, ale vždycky jsem nakonec došla do té slepé ulice a končilo to takhle. Kdy jsem prostě pití na chvíli zastavila nebo omezila, a pak se plíživě zase vrátilo. A ten kočárek, když tak to nemějte strach, to jsem nepřijela s dcerou, to je tam jenom náhodně. Už se mě na to mnoho lidí ptalo, ale prostě bohužel takhle končily některé moje výpravy třeba jenom na nákup. Ty křižovatky byly čím dál tím samozřejmě složitější a bylo složitější z nich najít nějaký východisko. Když přišla vlastně první návštěva psychiatra, což bylo těsně po tom, co jsem si ve
ve svém alkoholovém excesu zlomila ruku, tak se mi podařilo pití asi na měsíc úplně nezastavit, ale hodně omezit. A to jsem si říkala, no tak seš dobrá, máš to úplně pod kontrolou. Vůbec se jako nic neděje, nemůže se ti nic stát. A po nějakých friskách a ochucených pivech jsem si zase pomalu hezky najela na tu svoji hladinku vína, ale na podstatně vyšší množství, kdy už jsem jela v litru a půl až dvou za večer. A ten můj propad psychický i fyzický byl naprosto brutální a hrozně rychlej. Tohle jsou takové moje schovky, jsem měla, jestli poznáváte odpad, tak pod odpadem ve skříni, za sedačkou, pod sedačkou. Nejlepší na to byla tchýně, ta vždycky to vypátrala a pak mi dávala takový pytel s flaškama do obýváku, aby jako mi demonstrovala, jak teda je to špatný. Já jsem si to už tu dobu samozřejmě uvědomovala, ten zlom přišel ve chvíli, kdy já jsem se jeden večer hrozně opila. Ráno jsem se probudila a měla jsem ráno samozřejmě v okno a řekla jsem si, že si tu flašku už odpoledne nekoupím a prostě jsem šla a večer už jsem s ní zase seděla. A to bylo takový to, kdy jsem si říkala, no tak to už holka asi je fakt špatně. A vyústilo to vlastně v loni někdy v únoru nebo v březnu, kdy byly opravdu víkendy, kdy jsem vůbec nevystřízlivěla a už byly takové situace, kdy bych mohla ohrozit jako nejen sebe a samozřejmě jsem ohrožovala a v podstatě úplně zničila veškeré vztahy v rodině, ale mohla bych ohrozit i dceru. Já jsem díky bohu teda měla nějaký půd sebezáchovy, že jsem vždycky zajistila nějaké hlídání, aby o ní bylo postaráno a pila jsem hodně po večerech, ale sama už jsem měla pocit, že každý ve střízlivění, že u něj umřu, protože jsem si samozřejmě tím pitím vyvolávala hrozně úzkostný stavy. A nastalo nějaký konečně jako moje vlastní rozhodnutí, kdy jsem si řekla, že teda takhle to dál nejde. A i když jsem historicky vyhledala nějaký jako odborníky, adiktology, psychology, toho psychiatra, tak nikdy to nebylo jako moje rozhodnutí, že bych si řekla, tak teď už opravdu máš jako na čase. A to přišlo až v tuhle chvíli, kdy už opravdu ty moje fyzické a psychické síly byly úplně na dně. A po 4 dnech vlastně neustálého pití jsem zavolala adiktoložce a objednala se, nebo jsem se domluvila na to, že nastoupím detox. A potom, co už jsem vlastně měla pocit, že jsem v domě bez oken a dveří a že už z toho nejde vůbec najít tu cestu ven, nebo já jsem ji neviděla, tak se najednou začalo blízkat na lepší časy, možná, určitě. A já jsem, když jsem se připravovala na tuhle přednášku, tak jsem si četla citát od Marka Twaina, který říká, zlozvyku se nelze zbavit tím, že ho vyhodíte oknem, ale musíte s ním jít dolů po schodech. A tak jako já jsem si furt hledala ty únikové cesty, což byly ty okna, tak ta cesta byla jenom jedna. A byla to právě ta léčba, kterou jsem teda nastoupila a vydala se tou pro mě teda určitě správnou cestou. Já když jsem dokončila detox, který trval týden a tam v podstatě jsem si uvědomila, že ten prázdný dům bez oken a bez okenic jsem viděla jenom já, všichni okolo mě ještě vkládali nějaký naděje do toho, že to dobře dopadne, tak jsem najednou prostě to začala vidět taky a podstoupila jsem teda léčbu stacionární, která spočívá v tom, že docházíte na tu léčbu jako do práce ráno. Tam odpoledne zpátky konfrontujete se s tou denní realitou, což za mě třeba je hrozně důležitý, ale nevyhovuje to každému. A vlastně na konci té stacionární léčby jsem se právě zamýšlela nad tím, že by bylo fajn začít psát právě ten blog. Sdílet tu zkušenost, která podle mě je málo sdílená, málo se o ní mluví a je potřeba o ní mluvit, protože statisticky opravdu má v rodině každá druhá
nebo takhle, každá druhá rodina má někoho s problémem s alkoholem. Ale většina z nás, to si řekněte vy tady upřímně, jak tady sedíte, se předtím snaží zavírat oči, nevidět to, nebo to zlehčovat. To třeba byl případ mojí mamky, ta toho nebyla úplně napřímo a dlouho to zlehčovala. To není nic nenormálního, prostě alkohol je tak běžný a tak přijímaný, že máme jako společnost tendence ho hodně zlehčovat a nevidět ty důsledky, které to může mít. Ani já jsem je neviděla. Vůbec jsem je neviděla a to jsem to měla přímo před očima. Takže jsem přemýšlela vlastně nad tím, jak ten blog začít psát, co na něj přesně psát a chtěla jsem začít psát tenkrát anonymně, což jsem teda začala dělat v říjnu, ale předcházelo tomu samozřejmě nějaký určitý diskuze s rodinou, jak, proč, co. Ten blog nabyl poměrně rychle na popularitě a otevřel mi strašně moc oken a ukázal mi spoustu způsobů, co se vlastně dá dělat, jak se to dá dělat a že to, co dělám především, že má smysl a nezazděla jsem všechno tím, že jsem prostě nějakou dobu pila. Naopak mi to možná otevřelo dveře nebo ukázalo cestu k úplně jiným věcem. Něco jsem samozřejmě musela přehodnotit, něco jsem musela změnit, na tu cestu jsem se vydala sama s dcerou a myslím si, že to rozhodnutí je a bylo správný. Ale ten blog mi hlavně dal to, že já teď o tom můžu mluvit a může všichni z nás o tom můžou mluvit a to je v podstatě to, co jsem chtěla, abyste si z té dnešní mojí nějaký přednášky odnesli, že čím víc lidí o tom bude mluvit otevřeně, tím líp a víc se nám podle mě podaří to téma destigmatizovat. Ženy se nebudou tolik stydět, protože to je hlavní problém, proč nejdou dneska ženy do léčby nebo nevyhledají odborníka, je ten stud z toho, že zklamali, že selhali a to je hrozně špatně, protože se tím pak samozřejmě prodlužuje ta doba a tady naprosto platí, že čím dřív se s tím začne něco dělat, tím lépe. Takže to, jo, ještě jsem vlastně dostala magnézie literu za ten blok, no, tak to bylo taky pocit zadosti učinění, ale to je jenom k tomu, že je fajn, že se nebojí lidi a média o tom se nebojí psát. A myslím, že nikdo z nás by se neměl bát o tom mluvit. Já, když se podívám dneska zpětně na to, co mi ta abstinence nejvíc přináší, tak samozřejmě z doby, kdy jsem pila, těch oken je nespočet. A já jsem fakt vděčná za to, že se každý ráno probudím s tím, že vím, kde spím, s kým spím a že jsem neudělala nic, za co bych se musela stydět. A to je pro mě úplně to nejvíc. Za mě všechno. Děkuju.